Dobrý večer, nebo podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta je mediální odborník, vysokoškolský profesor, pan Petr Žantovský. Pane Žantovský, vítejte a přeji vám dobrý večer. Já vám, pane Kapal, taky děkuji za pozvání a zdravím všechny naše posluchačky a posluchače. Pane Žantovský, nemáte taky dojem, vy jste odborník, já na to koukám zase ze svého hlediska, že v současné době ta česká mainstreamová média ztratila už veškeré zábrany a veškeré povědomí o nějaké novinářské etice, pravdivosti a řádí jako Goebbelsovská propaganda. Nepřipadá vám to? Je to hrozný. Hoďte, já nevím, jestli bych to úplně přirovnal s tím obdobím nacismu. Určitě bych to přirovnal s tím obdobím raných 50. let, takového toho údernického novinaření, kdy se novináři předáněli v tom, kdo bude jak aktivní v hledání třídního nepřítele a vnitřního nepřítele a vnějšího nepřítele, mandelíky, bramborový a podobných nesmyslů. A toho třídního boje, jo. To jako v žádném případě nebyla legrace, často tam šlo také o život, ale proto já se trošku bráním tomu srovnání s tím nacismem, protože tam šlo o život každý den stokrát. A to je tak extrémní příklad, že bych si ho ještě nechal možná na jindy, ale fakt je ten, že když jsem studoval dějiny žurnalistiky, ať už ten nacistické, mimochodem jako strašně zajímavá studie nebo materiál vyšel, musím si udělat trošku propagaci, že ano, v jedné z mých knížek, kde se zabývám prezentací právě dobových dokumentů z období protektorátu a nacismu, tak jsem tam přetiskl také takovou poměrně rozsáhlou metodiku cenzurní práce nebo práce s médií, s tiskem, s rozhlasem v té době, jako jak precizně oni to měli rozpracovaný, ty nacisti. Oni byli opravdu, jako nenechali nic náhodě. V tom to bylo taky trošku jiné, protože tam ta metoda byla velmi, velmi důkladná. Tady v současné době já spatřuju více možná té podobnosti s těmi lety, řekněme, 47. Já bych to datoval už před ten únor, když se si vzpomenu na ty mediální výstupy po volbách 46, které, jak víme, vyhráli komunisti a sestavovali nebo mluvili velmi výrazně do sestavování vlád a podobně a připravovali potom to převzetí moci, tak jako vlastně toho nejvíc jako burácivýho třeštění novinářského byste našel možná v roce 46, 47, 48, kdy se neustále skloňovalo takové to budování a takový ten společný, to společné úsilí a takový ten kdo není s námi, je proti nám. A to všechno. A teď se podívejte na dnešní média. A toto všechno tam najdete. Toto všechno tam najdete. A teď si pak kladete otázku, jestli je to proto, že ti lidé tomu věří. Ovšem tomu zase nemůžete věřit vy v tu chvíli, protože pak byste si připadal hloupý. Nebo jestli to za peníze nebo jiné kariérní motivy, to určitě ano, nebo z naivity, z hlouposti, to určitě z části taky. Ale je ten, a to je to, co jste vy říkal na začátku, že se dramaticky akceleruje pardon, ta neskutečná aktivita a zrychluje se vlastně přitvrzování těch mediálních výstupů, které vlastně rozjíždějí honičky na jednotlivé lidi. Já bych to ukázal velice dobře na jednom čerstvém aktuálním nebo relativně aktuálním příkladu, ano, našeho děkana pana docenta Ševčíka,
Já pracuji na té jeho takzvané, na jeho v uvozovkách národohospodářské fakultě, děláme spolu už 20 let a známe se dobře a vím o něm vše, co se o něm dá vědět a z toho důvodu mu důvěřuji v mnoha ohledech. To neznamená, že s ním musím vždycky se vším souhlasit, ale jde o tu důvěru, o tu schopnost spolupráce. A teď se proti němu rozjela kampaň naprosto štvavá, nepříčetná, kdy každý maturant, možná ani to ne, v těch médiích se najednou pasuje do role velkého odborníka na akademickou půdu. No. A teď se od toho derivují ty další a další příběhy. To je příběh toho neministra Tuleji, to je příběh toho té kauzy teď čerstvé Varšavské univerzity, která má někde pobočku ve Frýdku Místku a v Praze. A údajně je pro nás, jak se stíhána v Polsku, nemám důvod tomu nevěřit, to samozřejmě jako příběhy tady jsou, jo, a jako, že prostě jako to studium u nich není férové, no a teď se najednou ušermuje takovými věcmi, jako predátorské odborné časopisy. Mě by zajímalo, kolik našich novinářů někdy v životě vidělo jakýkoliv odborný časopis, natož takzvaný predátorský nebo jiný. Tak jako já mám takový pocit, že to je prostě kobercový nálet, který v tuto chvíli má za terč akademickou půdu. Možná, že za půl roku bude tím terčem třeba divadelní půda, nebo co já vím, jako architektura, nebo nějaké jiné obory, které budou někomu překážet. Ale teď v tuto chvíli je to akademická půda. Je to strašný a je to prostě systém štvanice. Tak jako napsal pan ex-prezident Zeman tu knihu, tak já myslím, že ten název by se dal velice dobře převzít i na to, co tady vlastně žije. Ano, ano. To, že současný tisk za posledních 30 let nahrává vždycky té vládní garnituře, na to jsme si všichni tady už zvykli. My, kteří jsme vyrůstali v minulém režimu, jsme se naučili číst mezi řádky a naučili jsme tam těm skrytým, tajným, skrytým takovým, řekl bych, informacím. Ti mladí to dneska neumějí, ty věří dokonale všemu, co se tam napíše. A to, aby napsali, teďka se podívám na ten atentát na Fica. Tady proběhly u tisíců, statisíců lidí na internetu videa toho Juraje Cintuly, který tam na té jedné demonstraci měl název Sláva Ukrajině a pryč s Ficem a já nevím, pryč s vládou. A naše média, slovenská ne, naše česká média napsala, že to je proruský dezolát. Rozumíte? Oni tady vidějí, že je na druhé straně. Proto taky střílel na Fica. A oni z něj udělají proruského dezoláta jenom proto, aby se nemuseli přiznat, že ty progresivci mají mezi sebou takovýhle lidi taky. Víte, to, ten důvod je celkem, já myslím, možná jednodušší, než bychom si mysleli. Taky si vemte, že ta česká média dělají jenom lidé. Ti lidé mají, jak už jsem tady před chvíličkou říkal, jenom omezený vzdělání, velmi často nízký nebo téměř žádný a pracují s nějakou sumou informací, která není nekonečná. Já bych řekl, že se často blíží záporným hodnotám. A jestliže tady někdo vyndá na Cintulu, že byl někde v nějaké slovenské gardě, nebo já nevím, jak se to jmenovalo, slovenská, co já vím, jako naše domobrana třeba, jo, tak něco jako je GEC, tak nějaká podobná parta kdysi byla na Slovensku, nevím, jestli ještě, myslím, že ne. A on toho byl chvilku součástí. Z toho je zjevné, že ten člověk je neusazený, nestálej,
nevybitej, zakomplexovaný, potřebuje být někde vidět, ano, potřebuje ano, být součástí nějakého silného klubu. No a jednu dobu to třeba byl teda klub, který se jmenoval takhle nějak, byla to nějaká ta jejich domobrana, která měla blíže, řekněme spíše k ruskému modelu soužití v těchto oborech. A pak, když to skončilo, tak se potom obrátil, dokonce jsem četl někde rozhovor s nějakým jeho sousedem, který říkal, jak byl překvapený, jak strašně intenzivně ten Cintula adoroval prezidentku Čaputovou, že to bylo úplně uchylný až k nevíře, že prostě to vypadalo, že ten člověk se na ní upíjal a je prostě na ní psychicky fixovaný a já tomu věřím. To je typický prostě příběh člověka, který je duševně nestálej a jako nestabilní, no a tak se potřebuje nějakým způsobem zviditelnit. Podívejte se, úplně normální hlavou si řekněme, když někdo vyndá kvér na premiéra, tak to nemůže mít v hlavě v pořádku, protože tomu Cintulu je snad 70 nebo tak nějak. 71, ano. Tak nějak, že jo, kolem 70. A ví, že zbytek života stráví base. Ten o tam teď už nikdy nevíde, ani na vteřinu. Jo, to by se musel stát zázrak, nebo by to Slovensko musel přepadnout nějaký uragan Ela a utrhnout těm vězením střechy, nebo já nevím, jako co se vymyslím, ale za normálního právního stavu prostě za takovýho čin tam jdete a buďte rád, že ještě nevisíte, že jste opravdu jenom zavřený a máte ještě šanci teda si aspoň ráno dojít pro tu snídani. To je čin člověka, který je vyšinutý. Čili pokud teda bychom nepřistoupili na ty konspirační teorie, že tady byla nějaká dohoda od někud s někým a že prostě jako byl ten člověk najatý, ale já, když jsem ho tak pozoroval a četl různý studie o něm, tak o tom silně pochybuju. Já myslím, že je to prostě, promiňte mi, laskavý publikum, prostě magor. Člověk, který se potřeboval zviditelně, potřeboval být, vidět, možná tak trošku jako ten Gavril Princip, který se vystřelil na arce vévodu Ferdinanda v Sarajevu. To byl anarchista ze Srbska, v podstatě podobný nešťastník. Jestli by to též platilo o Lee Harvey Oswaldovi, který údajně vystřelil na Kennedyho, ale CIA ho i hned odpráská. Takže se nikdo nedověděl, jak to opravdu bylo a do dneška to nevíme. To nevím, jestli platí stejný princip, ta analogie. Ale je to klidně možný. Existuje o tom vynikající film, který bych každému doporučil, jmenoval se Taxikář. Hrál v tom Robert De Niro v mladých letech, to je film někde ze 70. let, tuším. A je to právě o člověku, který se řeší svůj osobní problém tím, že se rozhodne zabít kandidáta na prezidenta nebo prezidenta. A je to velmi hluboká psychologická studie. No a teď se vrátíme k těm médiím. Když někdo je schopný tak lehkovážně zacházet s fakty, že někdo je tu dezolát, tu Putinovec, tu Čaputovec, tu támhleto, tak znamená, že sám se v těch pojmech buď nevyzná, anebo je mu vlastně jedno, jak je používá, hlavně, aby to bylo ve správném kontextu. V jednom kontextu jste Čaputovec, v jiném jste dezolát. A je to vlastně nakonec jedno. Mě to trošku připomíná našeho pana ex-předsedu ústavního soudu Rychetského, který byl schopen vyplichtit novelu ústavního zákona, aby tu tež novelu o 20 let později anuloval. Ano, ano, byl svojí vlastní, ano. Kvůli kterému se dostala tahle ta 108 k moci. To byl jeho zákon, on ho vymyslel za Zemana. A teď ho tak jako jen tak prostě odflink, jako normálně odpink, jako nepotřebné zboží. Je to podobný, je to velmi podobný, jako jenom to o těch lidech vypovídá, že vlastně na ně vůbec nemůžete spolehnout, vůbec nemůžete ani vteřinu spolehnout na to, co vám povídají, co dělají,
a jaký zájmy hájí. Člověk si vždycky radši představte ty nejhorší zájmy, jaký můžou hájit. Já jsem se tady usmíval, když jsem mluvil o Gabrielu Principovi, protože já jsem hned po tom činu, tak jsem ho, toho Cintulu, přesně jmenoval, že jako na toho atentátníka v Sarajevu, tak jsem říkal, ale on, je mu 1,70 a on je na tom stejně jako ten Gavrilo Princip, protože ten byl v posledním stádiu tuberkulózy a věděl, že dlouho žít nebude. Ano. Jo, takže mu to bylo v podstatě... Když to byl mladý člověk. Ano, byl to mladý člověk, ale měl, že jo, tehdy ta tuberkulóza, to byla metla. A tady u tohoto člověka je to samý, protože kolik mu zbývá let. A on se tím pádem chtěl dostat do historie, protože už té historii tím, že postřelil prezidenta, tak už tam bude zkrátka. Ale víte, mně se jedná o to obracení těch faktů na ruby, protože ti novináři vyvíjejí takové, kolikrát píšou takové nesmysly, že si jenom říkám, jak to toho člověka mohlo vůbec napadnout. Jo, že už jsem četl, že tam byla celá skupina, já nevím, co ještě. Aniž by policie vydala jednu jedinou zprávu, slovenská policie oznámila, že nemohl být sám, protože 2 hodiny po jeho zatčení mu byl vymazán kompletně na těch sociálních sítích kompletně jeho komunikace. A zjistilo se, že ta jeho žena to neumí. Tak tohle to bylo oznámeno, takže tam někdo, asi ta skupina tam nějaká byla. Ale tady už se z toho udělalo spiknutí. Tak víte co, spiknutí je strašně půvabný a velice lákavý slovo. Vždycky, když něčemu nerozumíte a neumíte si to vysvětlit, tak si řeknete, ejhle, za to může nějaký spiklenec nebo nějaký konspirátor nebo někdo takový. Mě vždycky baví můj kamarád Honza Schneider, který říká, jaký spiklenecký teoretik, já jsem spiklenecký praktik, když už něco, jo, nebo konspirační, tak je to samozřejmě bráno v žertu, prosím, aby to každý tak chápal, protože spiklenecké teorie jsou něco úplně jiného než spiklenecká praxe. Spiklenecká praxe je, řekněme, požár Říšského sněmu v roce 33 rukou údajného Georgi Dimitrova. Já si myslím, že tohoto bulharského komunistu si vybrali prostě jako vhodnou oběť, že to byla akce, která potřebovala nacistům pomoct v jejich mocenském boji, také jim pomohla velmi významně. Ano. Opodstatnila v uvozovkách nějaký další násilí, který potom páchali a teda. To bylo klasický konspirační, spiklenecký, byla aktivita. Klasická, naprosto čítanková. Ale nějaký Cintula, já ho nechci snižovat, toho pána, nechci mu sahat na jeho osobní integritu, ale jestli byl někdo domluvený s nějakým kamarádem od piva, který mu vymazal sociální sítě, nebo to já opravdu nevím a myslím si, že to skutečně nemá smysl ani bádat a zkoumat, protože kdyby to opravdu chtěli udělat a chtěli opravdu být úspěšní, tak by to asi bylo trošku komplexněji pojato. Oni samozřejmě sázeli na to, že se tam zachovala velice amatérsky ta ochranka, že nebyli schopni delší dobu zareagovat vůbec na ty první výstřely a teda. Je jako opravdu, jako my jsme najednou v situaci zemí, které nejsou zvyklé na tento typ násilí. Tady se nic takového od roku, a teď pominu antropoid samozřejmě, od roku 23, tedy od vraždy a Aloise Rašína, se nic takového tady nestalo v našich zemích. Čili my vůbec si nepřipouštíme, že by něco takového bylo možné. A najednou jo. A najednou takovým amatérským způsobem, vysloveně amatérským. Čili to já myslím, že je pro zamýšlení slovenských bezpečnostních služeb v první řadě. No a co se týče našich médiusů, tak oni prostě vyrobí, já nevím, teď ještě není 10 hodin, tak se to nehodí říkat, jo, ale
po 10. dní už bych mohl. U nás doma se tomu říkalo, děláš z, a teď kuličku. Hovna kuličku, ano. A to je přesně ono. Jako ti naši mediusové dělají přesně tohle. Najdou si jakoukoliv sebemenší, sebehloupější záminku a teď na tom kutají ty svoje, jak ty Čapkově Hemizové, jak tam tlačí ten hovnivá, jak tam tlačí to kolečko, nebo tu kuličku svoji a bojuje s jinými hovniváli. To je strašně poučná hra, já bych ji doporučil ze života hmyzu. Každému se přečíst, to je druhý obraz, jo, druhý dějství toho. To je velmi poučný a já myslím, že to o naší společnosti dnešní velice. Já bych se u těch novinářů ještě zastavil jednou možná větou, když dovolíte. Ten Robert Fico je poučením samozřejmě dramatickým pro budoucnost střední Evropy. Protože, a to napsal dneska někde, nebo řekl Miloš Zeman, že nebo včera, že v žádném případě není vyloučeno, že něco podobného se stane jinde než na Slovensku. Nevím, jestli je to úplně doslova, ale takhle jsem to pochopil a myslím, že to tak nějak bylo. On tím myslel, pokud si dovolím ho interpretovat, to šponování násilí, nenávisti, zášti, těch přehrad mezi lidma. A to všechno mají na svědomí média. Když říkal pan Kaliňák nebo někdo jiný z té slovenské scény, že za ten atentát nesou z velké části vinu ta zešílevší média, ta zbázněná, hysterická, jaksi po senzaci pasoucí média, tak myslím si, že měl pravdu, protože my jsme zpochybnili ty základní hodnoty. Základní humanitární hodnoty toho, že lidský život je nad vše a že bychom měli, i když stokrát nesouhlasím se svým protivníkem, tak musím respektovat jeho právo nejenom na to, aby říkal své názory, to je starý známý Voltaire, ale měl bych především ctít jeho právo na život a na to, aby existoval a bojoval se mnou. Protože jedině v tom boji je vlastně skryt vývoj, nějaká dynamika té společnosti. Když se střetávají názory, tak pak může se dospět společně k něčemu, co je produktivní pro budoucnost. Když se nestřetávají, když se vlastně omílá stále jedno a to tež, když si otevřete Forum 24 nebo hlídacího psa, ale tak to Forum 24 to nám postačí. No tak to je úplně typicky propagandistický web, který má od prvního do posledního písmene jeden jediný úkol. Přesvědčovat vás o tom, že dnešní ODS čele s Fialou a se všemi těmi ostatními chytrolíny je to nejlepší, co může být na světě a kdo si to nemyslí, tak je zlo a kdo nejde s námi, jde proti nám. To je ta žurnalistika, o které jsem mluvil, ke které jsme se vrátili. No a tato žurnalistika samozřejmě nepřipustí sebe menší jakoukoliv reflexi nebo debatu, polemiku. Protože je sama o sobě postavena jenom na frázi, na propagandě a nikoli na argumentaci. Ona neumí argumentovat, ona neví čím, neví jak. Je to pracný, je to náročný, musíte spoustu vědět, mít načteno. A to oni nemají. Oni jsou jenom dobře placeni. Víte, a to mě na tom štve, že prostě v mých 62 po 35 letech po převratu jsem se dožil situace, kdy jsme opět v rukou lidí, kteří jsou vlastně jenom dobře placeni. Nic víc. Oni taky, ti novináři mají za úkol, já snad si myslím, že to mají za úkol, nebo snad se tak snaží, aby byli in a aby byli pochváleni, aby si udrželi místo a ty dobré platy, jak říkáte, tak oni fakticky, a v tom měli slovenští, ten Kaliňák měl pravdu, historickou pravdu,
ta média rozpoutávají nenávist mezi lidmi, pane Žantovský. Podívejme se na ty diskuze pod jednotlivými články. Tam z těch příznivců současné vlády a pětikolky ta nenávist dostolova nejenom že kape, ale ona stříká jak islandský gejzír. Když, vemte si jenom, když byl poprvé po druhý zvolen prezidentem Miloš Zeman, co bylo za nenávist, jak se vyrazdávaly červené karty, trenýrky, vzniklo milion chvílek, dostávali miliony ten jejich v tom hnědem, jak on se jmenoval, Minář, tak ten, se, no, tak ten se z toho má dobře do dneška. Ale když vyhrál Petr Pavel a bylo směšné, jak titíž lidé nadávali na Babiše, že byl estévák, ale mnohem kovanějšího bolševika, komunistu, rozvědčíka, včetně jeho manželky Politručky, tak, že mají na hradě, to je v pořádku. A ta nenávist vůči všem, kdo říkají pravdu, ta z těch příspěvků doslova stříká. To já dávám za vinu současným mainstreamovým médiím. Hejte, já mám k tomu dva postřehy. Jo? Začnu tím, co jste začal vy. To jsou ty různé příspěvky pod těmi články. To je samo o sobě zajímavý fenomén, který některá média, třeba Forum 24, řeší velice snadno. Prostě je znemožňují. Tam žádná diskuse neexistuje. Ale některá média ty články nebo ty diskuse tam mají. Třeba Parlamentní listy, pásně napadá mě. A já si tu a tam, protože tam občas píšu, tak si tu a tam otevřu i ty diskuse, většinou na to nemám čas a ani mě to moc neorientuje nějak v tom světě. Mám fakt ty práce strašně moc, ale zase si myslím, že prostě je zdvořilé vůči lidem, kteří najdou tu energii, aby tam něco napsali, tak jako si podívat, co si o tom myslí, případně jim odpovědět. Případně je opravit, pokud se mýlí. Což občas dělám, nepravidelně občas, jo. No a zjišťuji jednu zajímavý algoritmus. Já mám na parlamentkách každou sobotu v 9 ráno mi vychází rubrika Týden v médiích. Kolem takový prostě půl desátý se tam začnou sbírat reakce, většinou souhlasné nebo většinou z lidí, kteří pocházejí z nějakých podobných názorových kruhů, jako jsme my dva a naši posluchači. A kolem takový jedenáctý, zřejmě když se zbudějí, tak se probudějí ty trolové, ty trolové farmy, které jsou organizovaný a nepochybně tež placení nějakými zajímavými způsoby. Dost by mě zajímalo, jak teda, jo? Jako jsou ty čeští elfové, to je taky taková dobrá sebranka, jo? Že tam známe jenom pana Kartouse, kterýho znám shodou okolností o 20 let déle, než z časů českých elfů a jako nemám o něm tím pádem žádné iluze, ale teď jsou nějaké prostě skupiny lidí, které píšou hromadně, kolektivně a teď pod různými niky, pod různými pseudonymy, takové urážlivé většinou a takové odsuzující reakce na ty články, buď moje nebo nějakých kolegů. A to trvá tak 2 hodiny. A pak zase si jdou třeba dát oběd nebo něco, já nevím. No a pak se tam zase píšou nějací normální čtenáři. Jo, a takhle se ty vlny během dne několikrát otočí, což poznáte velice snadno, protože tam máte prostě 40-50 reakcí jednoho typu, pak 20 reakcí opačných, ano. A pak zase 40-50 a tak dál, a tak dál, a tak dál. Má to jistou periodicitu. To nemůže být náhoda. A to fakt nejsem konspirátor. To nemůže být náhoda, čili tady je někdo placený za to, aby nás špinil. To samo o sobě je dosti odpudivý z etického i jiného hlediska, na tož teda nemluví vůbec o žádným novinářským, ale už to, že stojíme týhletý společnosti, víte, já bych si to vyložil pozitivně, že to, že této v podstatě diskriminační společnosti stojíme za to,
aby na nás vysílali jednotky těchto náhončích nebo na těchto pohůnků, těchto, jak říkal klasik světové revoluce, užitečných idiotů. Ne, to je přeci velká věc. To znamená, že nás nepodceňují, to znamená, že vědí, že nás někdo poslouchá, že teď v tuto chvíli sedí někdo u počítače a poslouchá Svobodný rádio a naše povídání, tak oni to nepodceňují, oni vědí, že to má svoji moc. Pochopitelně pro nás to má jistá rizika, ale je v tom skryt optimismus, protože kdyby se nás vůbec nebáli a nechali nás bejt, tak tím pádem nám nedělají tuto publicitu. Teď je to úžasný, když o vás někdo napíše 70krát pod různými niky během jednoho dne, co jste za dezoláta. No tak to přeci i na ty čtenáře zapůsobí přeci nějak. A ještě poslední historka. Já jsem kdysi pracoval pro web, který už neexistuje, v té podobě, jaké bylo, to byla Česká média, to byl takový publicistický web o skutečném životě na českých médiích. A já jsem tam měl jednoho takového stabilního v úvozovkách elfa svého osobního. Já vím, kdo to byl. Byl to jeden novinář, se kterým se známe 40 let a rádi se nemáme z mnoha důvodů. A tenhle člověk byl tehdy zaměstnaný ve státní firmě, konkrétně ve veřejnoprávním rozhlase, a v pracovní době se vybíjel na tom, že každý můj příspěvek okomentovával z různých niků. On se uměl probrat, já tomu moc nerozumím technicky, ale jde to, a vytvořit si prostě jakési vedlejší identity počítačové. A teď z různých niků, a pozor, to byl intelektuál, nebo je intelektuál a inteligentní člověk, velmi kreativní, on se tam vtěloval do 5 nebo 7 různých postav. Jedno byla žena z lidu, jedno byl akademický intelektuál a tak dále, a tak dále. Prostě různý typy s různýma jménama pod různými niky, ani jeden z nich nebyl správný nebo pravej, všechno to byl jeden novinář, který si tímhle způsobem jakoby krátil svůj pracovní čas za naše daně. To bych teda podotkl. A dneska tohle to bylo, dejme tomu, řekněme, nějaký typ osobního boje nebo nenávisti nebo zášti nebo něčeho. A ještě poměrně teda musím říct dělaný na jisté sofistikované úrovni. Ale ty s proměnutím blitky, které tečou těma kanálama, těch různých komentářů takzvaných dneska. To je něco tak odpudivýho, to je něco tak strašně ubohýho, že si říkám, kam jsme to došli, je to jenom přece 15 let. To jsme přece nemohli takhle strašně intelektuálně spadnout jako průměr společnosti. A nebo to ty ostatní už nezajímá a neúčastní se tohoto typu veřejné komunikace. To je také vysvětlení. Ale je to smutné vysvětlení, protože v tu chvíli to znamená, že my jsme něco podcenili. My jsme něco udělali špatně. My jsme přestali ty lidi zajímat, nebo ty lidi ztratili zájem o politickou budoucnost, nebo o svoji schopnost jí nějak ovlivnit a teda a teda. To by bylo na hodně dlouhou filozofickou debatu. Ale je to určitě několik otevřených témat vedle sebe. Teď jste uhodil hřebíček na hlavičku, jo? Protože já jsem se nad tím také zamýšlel a bavil jsem se s několika lidmi, a to z mé věkové kategorie, to znamená plus minus 10 let, a z mladší, to znamená ve věku mých dětí a vnuků. A došel jsem k jednomu závěru, že z 10 lidí všech těchto věk, nebo těchto obou kategorií věkových, z 10 lidí se maximálně 2 z těch lidí, a podotýkám, byli to lidé z rodiny, z mé rodiny, tak se 2 zabírají nebo zaobírají trošičku podstatněji politickou situací a vývojem, kam to spěje. Těm ostatním je to jedno. Jo, a takhle to, já jsem to říkal, protože to jsou lidé, kteří jsou mi nejbliž, jinak jsou to hodní lidé, všechno.
Ale 8 z 10 se o to nezajímá. Je jim to jedno, ale ta budoucnost je pro ně tak vzdálená, protože oni žijí dneškem, zítřkem. Jo. A já si myslím, že to takhle v té společnosti je i masově. Myslím, že máte přesně, jste to vyjádřil dobře, protože to žití pro dnešek, to není v duchu té krásné písně jen pro ten dnešní den. Zdaleka ne. To je v duchu zrůdné filozofie postmoderny, ano, která vám likviduje všechny hodnotové systémy minulosti. Říká vám, že jediné, čím se máte zabývat, je váš dnešní zážitek. Říká vám, že dějiny začaly datem vašeho narození, nic předtím nemusíte znát. Tady nám nějací ministři naši evropští vysvětlují, že se nemusíme učit dějiny starší než francouzská revoluce, že k čemu nám jsou dějiny Ptolemajovců nebo antického Říma, když to nepotřebujeme k ničemu, nebo podobných věcí, a ne od středověku. To jsou nezajímavé věci, které opravdu si tím zatěžujeme hlavu. My musíme hlavně rozumět tomu komunismu, aby jsme ho dobře dokázali interpretovat. Jo? To teď parafrázu ministra školství, ale tak nějak v zásadě to říká. A jde spíš o to, že tenhle ten systém má jeden velký problém. My jsme, zrovna dneska jsem o tom psal takovou poměrně obširnou studii pro měsíčník To, který vyjde v červnu, o proměně hodnotových registrů v roce 89. A připomněl jsem tam jednu zajímavou anketu nebo průzkum, to byl velmi seriózní sociologický průzkum, který se nepřipomíná, o kterém se mlčí. Na jaře 90 udělali, tuším, že to byl Sociologický ústav Akademie věd, průzkum na téma, jaký byste si představovali po pádu komunismu, toho Jakešova či Husákova, jaký byste si představili další tedy uspořádání našeho státu? Buď to kapitalismus nebo socialismus toho dosavadního předlistopadového ražení, nebo socialismus s lidskou tváří podle Alexandra Dubčeka, podle Pražského jara a tak dále. A ono se opravdu vůbec nemluví o tom, že ten kapitalismus jako takový chtěli jenom v té anketě jenom jednotky procent. Jednotky procent. Ten Jakešovský socialismus ještě méně. Nejvíc samozřejmě chtělo ten Dubčekovský s tou lidskou tváří. No a teď proč? To si můžeme vysvětlit strašně jednoduše. Protože my jsme o tom kapitalismu většinově nic nevěděli. To možná věděl pan Babiš, který dělal v PZC a jezdil dělat biznesy na západ prostě v 80. letech a věděl, o čem ten západ je. Jo? Ale zase věděl jenom tu zlatou kac, ve který se pohyboval. A my ostatní jsme si to mohli představovat, že to je prostě jako jakási meta nějakého komerčního nebo blahobytného živobytí a že vlastně by to mohlo být zajímavý, ale na druhou stranu fungoval ten psychologický prvek, že když něco neznáte, a my ten kapitalismus fakt neznali většinově, tak se toho intuitivně trošku bojíte. Zatímco ten Dubčekův komunismus, socialismus s lidskou tváří jsme znali. Měsíce bylo 6, když skončil v 68. Ale už jsem ho znal ze svého okolí, ze z toho prostředí, z té atmosféry. Jo, a měli jsme prostě o tom nějaké poměrně jasné povědomí, jaký režim to byl. A určitě jsme se ho nebáli. Proto tak se vysvětluje to vysoké procento. No a teď co nastalo? Aby to mělo pointu, to moje povídání. Tak jsme se mnozí rozjeli poprvé. Já jsem byl poprvé na západě v březnu
v březnu 90 jazzovém festivalu v Rakousku, někde u Lince, a to bylo taková malý městečko, kde byla naprosto špičková, já jsem velký jazzový fanoušek, špičkový obsazení báječných muzikantů z celého světa, ale bylo to velice uzavřený do sebe, bylo to v jedný takový veliký stodole, kde teklo výborný pivo a jako bylo se tam do rána u skvělý muziky, ale vlastně z toho světa jsme neviděli nic, tak jsme tam dojeli, zase jsme ho tam teď odjeli, když jsme vystřízli jeli. Ale skutečný kapitalismus jsem potkal až v prosinci 90 v Londýně, kde jsem žil nějakou dobu, a najednou jsem poprvé v životě viděl bezdomáče. A to ve kvantech, že prostě jdete po Shaftesbury Avenue nebo po Piccadilly Circus nebo prostě po tom centru, po Regent Street, a teď máte v každý výloze toho každého obchodu s těma lacenýma hadrama, lacenýma gramofonama, tak tam máte spícího člověka na papundeklových papírech, na krabicích někde z nějakého odpaďáku, který nemá kde bydlet. Pak jdete za svým kamarádem, kterýho bydlíte, zjistíte, že on je to špičkový atomový fyzik. Dneska shodou okolností pracuje pro NASA na vesmírném výzkumu. Je to opravdu hvězda ve svém oboru. Tak tehdy mu bylo nějakých 28, byl to kluk mladej, ale už tehdy velmi ceněnej. A měl nadprůměrný příjmy. A měl takový byteček nějak zvlášť velký, nějakou půl hodiny metrem od centra, tak jsem u něj bydlel a jednou jsem mu říkal, čeče, to je takový byteček, no, tak já za takový podobný v Nuslích platím 90 Kč a beru 1800. Kolik ty tady tak jako za to platíš? A on říkal, no, tak já mám 3 500 liber, ale 1850 dám za ten byt. A to vám teda opravdu spadnou koutky. A začínáte chápat jako smysl toho systému, na čem vlastně je postavený. A abych to vypoentoval, tohle všechno jsou starosti, který ty naši mladí zatím nepoznali. Protože oni se nemuseli nikdy v životě rozhodovat. Oni se nemuseli rozhodovat o tom, jestli půjdou na tuhle nebo na tamtu školu, protože mohli jít na 40 najednou. Hmm. My jsme věděli, že když nás nevemou na tuhle, tak musíme rok počkat a neli dále. Jedna věc. Druhá věc. My jsme se museli rozhodovat, jestli půjdeme s komunistama a budeme s nimi dělat kariéru, A budeme to dělat vědomně a důsledně, a nebo půjdeme proti ním a pak budeme riskovat svoje rizika a vědomně a důsledně, a nebo budeme ta šedá zóna, o které mluvila Šiklova. Jako ten střed, který se snaží přežít, pokud možno bez velké újmě na vlastním svědomí. Myslím si, že určitě já, myslím, že i vy a většina z nás ostatních jsme šli touto cestou, abychom mohli trošku existovat a jako nemuset se u toho každý ráno pozvracet při holení u zrcadla. A zároveň teda se nebát každý den, že po vás půjdou nějaké bezpečnostní složky. Tohle jsou rozhodovací mechanismy, které oni nepoznali a nepoznali zatím. Klidně se taky nepoznali chudobu. Vemte si, jakým způsobem ten kapitalismus funguje korupčně, jak komerčně korumpuje, nebo takovým tím dostatkem hmotným korumpuje mladí lidi, zejména mladí lidi, ale nejenom samozřejmě, aby souhlasili s tím systémem, aby ho podporovali, aby šli s ním, aby je volili, aby volili tady 108, protože to je přeci nejlepší, a teď oni jim ještě nakládají takový ty hezký, líbivý hesla, jako vy jste ta důležitá, a teď jsme zpátky v těch 50. letech, pozor, všechno se obrací. Vy jste ti důležití, vy jste ti mladí, na vás stojí ta budoucnost. A teď si vzpomeňte na akci z roku, tuším, že 51, nevím, Mládí vede Brno. To bylo přece akce, kdy komunisti vytvořili
na nějaké období, já teď fakt nevím, jestli to bylo den, dva, týden, nevím, jak si situaci, kdy mladí lidé, svazáci, mládežníci rozhodovali o důležitých věcech toho města. A ukazovali, že mládí vede Brno. Když si vezmete dobové budovatelské texty, mladý je každý komunista, Vítězslav Nezval. Všichni jsme mladí, měšťácký západe, rovněž Nezval. Takhle bych pokračoval. Ten kult mládí, ostatně ten stáhne už od toho nacismu. To je Hitlerjugend a takový ty jejich nadšenecký písně, to je stále stejný, to se významově moc nemění. Tak oni to vlastně přijali velice, oni jim to takhle podsunuli, jako je to na vás, soudruzi, vy jste ti důležití, vy o tom rozhodujete. Nevšímejte si, prosím vás, co říkají ty vaši starci doma, rodiče, prarodiče, to jsou odkecanci, vlastně ani nemají nárok na ten důchod. Tady soudruh 40-letý Jurečka spad ze 100 traktorů a vysvětluje nám, že budeme chodit do důchodu v 70. A ještě u toho musíme ale mít 6% nárůstu HDP a v každé rodině 3 potomky v průměru. No to se zbáznil. Prý, aby to vůbec byl někdo schopen zafinancovat ty důchody. No tak proč to dříve šlo financovat a teď to nejde? Tak já myslím, že chyba bude někde jinde. No jenom, že to si naše 30-letý děti neuvědomujou, že chyba bude někde jinde. Prostě my jsme překážka v jejich rozpuku. Oni vedou Brno v uvozovkách. Jo, a my tady přikážeme a mluvíme o nějakých důchodech. To, že jsme náhodou, každý z nás 45 let svých životů spali do toho systému hromady peněz, na který dneska nedosáhneme, protože nám to traktorista odsouvá do neviditelná, tak to už nikoho nezajímá, víte? A z těch mladých. A to jako není proti ním. Já nejsem vůbec ten příznivec takového toho generačního konfliktu synů a otců. Vůbec ne. Mě to strašně štve. Tím spíš, že pracuji vlastně v tom vysokoškolském prostředí a s těma mladýma mám hezký vztahy a snažím se je chápat a poslouchat, ale vidím, jak jsou strašlivě naivní, jak jsou zmanipulovaní. A je mi z toho strašně smutné. Víte, tady je ještě, oni jsou vychovávaní k jedné věci, která nás minula, kde my jsme byli teda cepovaní velmi tvrdě, a to je úcta ke stáří. Oni naopak jsou cepováni k tomu pohrdání stáří a moudrosti. Já vím, že jsou mladí hlupáci, se stávají starými hlubáky, ale normální inteligentní člověk za ten život nazbírá tolik zkušeností a informací, takže zmoudří a taky se sklidní, a toho oni vůbec neumějí tohleto pochopit. Jo? Ale vy jste říkal o tom, o těch důchodech a tohle. Když jsem se ptal 30-letého, co budeš dělat, až budeš chodit do práce v 70. Já se toho vůbec nedožiju, s tím ani nepočítám. Pane Žantovský, mně když bylo 35, tak mi moje maminka řekla, to, co jste, šetřete si na stáří, ať až budete staří, tak ty důchody budou malý. A to měla ještě chodila do důchodu, šla se dvěma dětmi v 55 letech. Já jsem říkal, prosím tebe, my se už důchodu nedožijem. Takže ono se to přenáší, pane Žantovský. Ale my jsme zmoudřeli. Myslíte si, že oni zmoudřejí taky? Já se obávám, že ne. Oni budou muset utrpět několik rán, a to velmi bolestných. Jedna rána pravděpodobně, já bych nechtěl být ošklivým prognostikem, ale jedna rána pravděpodobně bude souviset s válkou na východ od Slovenska. Ano, ano. Která je bude stát strašný peníze, strašný, nepředstavitelný. To, co tahle vláda dělá dneska s veřejnýma penězma ve směru tam,
Je pořád ještě začátek, to zdaleka není konec, protože Amerika se rozhodla, že ty transfery prostě přenese na Evropskou unii a Evropská unie přenese na nás, protože máme nejpovolnějšího premiéra zřejmě v celé Evropské unii v tomto smyslu. Takže oni budou strašlivě platit. Říkala to Kateřina Konečná, tuhle hezká věta, jsem si ji zapamatoval v nějakém rozhovoru, že my, aby se Němci měli dobře, tak budeme platit 7x za energie, aby oni je měli levný. Jo. To je, já to neříkám úplně přesně, ale ten význam je jasný. V tom je skryt samozřejmě ta informace, že ruský plyn jde k nám přes Německo a Německo si počítá marži nějaký výši asi jenom 600%, takže nás to vyjde tojkanásobně víc, než kdybychom to vozili napřímo, kdybychom nebyli pětonci a nekřičeli tady o nějakých sankcích. To je jeden z mnoha příkladů. Tohle je bude bolet. Budou je bolet peníze. Oni nebudou mít čím topit, oni nebudou mít co jíst, nebudou na to mít, nebudou mít na to cestování. Oni si zvykli, že prostě když se dneska rozhodnou, tak pojedou příští víkend do Londýna, jen tak za kamarádama, já jim to strašně přeju, já jim to dokonce závidím. Když by mi bylo 20 a měl jsem tu možnost, a to jsem ji neměl, tak bych to určitě taky využíval. Ale ono to má každý, každá ta věc má nějakou odvrácenou stranu a to, že dneska, já když jsem byl v tom Londýně prvně, jak jsem o tom mluvil v 90. roce, tak jsem, a teď se vemte, jakou hodnotu tehdy měly peníze české, tak jsem platil za zpáteční letenku Praha-Londýn, tuším, že 12,5 tisíce. Moje dcera, když tam byla minulý víkend za kamarádama, tak platila za zpáteční letenku před dnešní ceně peněz 450 korun. Ano, ano. No, to je typická korupce mladé generace. Protože my starí chrapouni už si to neužijeme, taky už jsme to všechno viděli a víme, že nejlépe je u nás na Vysočině a proč bychom někde blbli. To zase je jiný typ moudrosti, ale já ji sdílím velmi významně. Byl jsem opravdu na mnoha místech ve světě a já vždycky mi nejlíbilo u nás doma na Vysočině. A to neříkám kvůli Zemanovi, já mám ten barák 20 km od něj a jezdil jsem k němu na kole, vždycky flaška rizlinku, šiška salámu a 5-6 hodin úžasného kecání v době, kdy mi už nebyl v žádných funkcích. V letech 2002 až 2010, dejme tomu, to bylo krásný období, on byl ve výborný fyzický pohodě, jezdil na kole, chodil na lyže a tak dále. A bylo to skvělý, bylo to nejhezčí období toho vztahu. A jako, proč o tom vlastně mluvím? Protože oni tohleto ještě pořád nemají okoukaný, ještě furt nikam nepatří. To je ten druhý problém. Někam patřit. Jedna věc je uvědomovat si cenu peněz a hodnotu toho, co si za to smím, nesmím dovolit. A druhá věc je někam patřit a k něčemu být přilepen. Já si myslím, že strašný problém a velmi záměrně pěstovaný, zase žádná konspirace, to je naprosto záměrně pěstovaný, je totální denacionalizace nebo respektive odvlastenčení. Ano. Těch evropských národů. Podívejte se, co to vyvolalo na Slovensku, tam naštěstí to vyvolalo vítězství ve volbách jedněch druhých a bohužel atentát. Uvidíme, co to udělá nadál v Maďarsku, kde ještě stále drží ten režim toho sounáležení k něčemu. V Polsku tam to byl prostě souboj mezi venkovem a velkoměstem. Varšava vyhrála nad venkovem. Ani stejně to může být příště naopak, jako to bylo minule, že Kaczyński vyhrál nad Tuskem.
Ale i to, co vidíte, že Tusk dělá dneska, jsou to taky kompromisy. Taky si nemůže vůči vlastnímu obyvatelstvu dovolit dělat všechny ty zhůvěřilosti, jaký dělá Fiala. Ano. Fiala na nás kašle. Prostě tato vláda se rozhodla, že my neexistujeme a že oni jsou jediný důležitý na tom světě a užijou si to. Tak si to užívají. Dobře. Ale užívají si to vlastně jenom proto, že ti mladí jsou pasivní. Nemají žádnou zkušenost, s kterou by to poměřili, protože jsou skorumpovaní těmi všemi erasmy a vejlety a tak dále. A cenama s tím souvisejícíma. A nemají vůbec žádnou příslušnost k něčemu. Podívejte, když mi příbuzný se chlubil, že dělal diplomku v angličtině, jsem říkal, ty vole, čím se chlubíš? Je to hrdinství nějaký, nebo co? V angličtině přeci ty sakra věci řekneš 10x triviálněji, primitivněji, samozřejmě jednoduše, ale ta květnatost z toho jazyka, to už nikdy ji nenajdeš. Když se jí teď ve 20, 22, 23 nenaučíš, už ji nikdy nenajdeš. A je to tak, je to prostě tak. A oni se zbavují vědomě nějaké jakékoliv identity, chceme-li, a nalepují se na tu pseudoidentitu toho anglosaského nebo anglofonního světa, který, zeptejte se jakýhokoliv jazykospitce, který vám krásně vysvětlí, že naše čeština 240 tisíci slovní zásoby převálcuje 1:10 celou angličtinu. Jo, a jako víte, co to dělá s vaším mozkem, když se zbavíte schopnosti pracovat s abstraktním jazykem? Je z vás manipulovatelná ovce, je z vás prostě součást stáda. Budete poslouchat. Ale o to jde. My jsme tady o tom hovořili, já jsem tady měl pana doktora, ježiš, vidíte, mě vypadly ty jména, filozof Hejlek, Jiřího Hejleka. Ano, ano. A bavili jsme se právě o jazyce a o jeho znásilňování a mršení současnosti. Protože ono to je na závěr té první hodinky. Pane Žantovský, víte, čím já to dávám do souvislosti? Protože se přestali číst knihy. A ta mladá generace je odkojená na SMS-kách. To je nejhorší, co mohlo přijít, protože oni neznají, nemají tam ten vizuální kontakt s tím psaným slovem a neumí se vyjadřovat. Protože nečtou. Co vy na to? Máte určitě pravdu. Já jsem byl před pár lety, je to tak asi 10 let, u zrodu takový aktivity, která bohužel nebyla úspěšná. Já jsem navrhoval udělit Joanne K. Rowlingové Nobelovu cenu ano. za Harryho Pottera, protože se jí podařilo jedné celé generaci dětí zpátky vrátit do ruky knihu. To byla absolutně úžasná věc, který si nepřestanu nikdy vážit. Bohužel dneska je Rowlingová stíhaná bytost za to, že si myslí, že ženy, které, nebo muži, nebo osoby, které menstruují, jsou ženy. Tak to je dneska trestuhodná myšlenka. Takže my se teď v souvislosti s Rowlingovou bavíme o těchto věcech. I to je samozřejmě o něčem. To, co jste říkal vy, ano. Já jsem byl před asi rokem, jsem měl nějakým vlakem z Hradce Králové do Prahy a teď o dvě sedadla přede mnou seděla taková holka, kolik jí mohlo být 20, 22, určitě nevíc. Hele, a ona, představte si, měla v ruce knížku. No je to nevídaný jev. Nejen, pozor, knížku poezie. Ježiš, ještě to. A ještě vydané v 60. letech, takový ten, ta malá krásná edice z Svazu spisovatelů, ve který vydával
Zahradníček a já nevím, Kamil Bednář a Josef Hanzlík a takový a Oldřich Mikulášek, tyhle autoři. Já jsem teda nenašel v sobě odvahu, abych jí obtěžoval a rušil jistý četby, tak bych se připadal jako prostě dětku, který vyležu obtěžovat nějakou krásnou holku s knížkou v ruce. Ona má jiný starosti, ona potřebuje tady prožít svoje s tou knížkou. A bylo to na ní vidět. Takže nestrácím úplně naději. A těch příběhů tohoto typu je strašně malinko, to strašně. Oni se zužují v té komunikaci. Já to kolikrát říkám naší dceři, to je holka, která prostě vyrostla, myslím si, v docela slušném prostředí, co se kulturního vyžití týče a má hezký kulturní sklony. Miluje Skotsko stejně jako já, miluje skotskou muziku a kulturu stejně jako já. Na svatbě se nechala místo Mendelsona zahrát Loch Lomond, slavnou skotskou písničku. Je to prostě takhle ujetá buchta a já jí kolikrát říkám, čiči, a proč používáš slovo random? To je jako nahodil. No tak mě to první napadne, protože to tak mám naučený, to je takový krátký, rychlý slovo. Ale ne, do prdele, mě nezajímá nějaký tvoje nahodilý. Prostě random není nahodilý úplně doslova. To je trošku jiný, to je obecnější. Tak pojď mi říct, proč nahodilý, jak nahodilý, z jakého pohledu nahodilý. A začneme o tom diskutovat. Jo, a pak zjistíte, že ty mladí nejsou pitomí. Fakt ne. Jako mají ještě sklon k myšlení, ale musíte je k tomu strašně nutit. Tak, pane Žantovský, máme po 8 hodině, dáme si přestávku teď, 4 hodinky, a já jsem pro vás vybral Karla Kryla. Takže za 4 hodinky naslyšenou. Díky. Dospíval Karel Kryl a já volám pana Petra Žantovského, slyšíme se. Ano, jsem tady, dobrý večer. Tak mám tady ještě jeden, než se dostaneme na dotazy posluchačů, tak jenom připomenu, že můžete psát SMSky na telefon 731 720 756 do studia Beta. Pane Žantovský, vy jste člověk z akademické sféry. Já jsem se nedávno dočetl, že studenti Brněnské univerzity se těší, že odejde Danuše Nerudová, a dokonce se tak vyjadřovali i někteří její kolegové, že odejde z univerzity, jako to mají na mysli, že bude zvolená do Evropského parlamentu. Co to o ní vypovídá, když sami studenti a i někteří kolegové by se jí strašně rádi zbavili? Já když jsem slyšel paní Nerudovou v některých debatách na těch videích, tak jsem si říkal, pane bože, do čeho si to duši dal? Víte, ta otázka má dvě. Myslím si, že dokonce i nutné odpovědi, abychom byli spravedliví. Za prvé, ne vždycky, a já už jsem tady říkal, že jsem pracovníkem Fakulty národohospodářské Vysoké školy ekonomické, takže jsem docela blízko všem těm věcem, které se děly a dějou kolem této fakulty, a ne vždycky takzvané petice, takzvané hlasy studentů a tak dále jsou autentické. Někdy je to často, dokonce bych řekl, zejména u nás teda na té naší fakultě, je to hodně inscenováno, je to připraveno, je to inscenováno naservírováno, aby to vypadalo jako hlas lidu. Vox populi, vox dei. To ve mně budí, prostě tahle zkušenost ve mně budí jistou a priorní nedůvěru těm veřejným akcím. Ale teď k paní Nerudové. Já se snažím k těmhletěm všem lidem přistupovat bez nějakých předsudků. Snažím se pozorovat, poslouchat, co říká prezidentský kampaně, co říká teď v těch různých debatách kolem eurokampaně. A musím říct, já jsem tady jednou citoval Kateřinu Konečnou a já nemám fakt žádný důvod osobní nebo jiný jí tady jako natírat schody hezkou barvou,
ale ona jí v těch debatách utírá způsobem, který je naprosto nevídaný, když si vezmu, že paní Konečná je vlastně celý svůj profesní život poslankyní parlamentu roku 2002, to znamená už 21 let, a její řekněme profesní, akademická, já nevím, jaká zkušenost, se nedá posuzovat, tak najednou vedle ní sedí paní Nerudová, která by měla být už i proto, že snad má dokonce i profesorský titul od prezidenta, tak by měla být jakýmsi etalonem vědomosti, schopnosti argumentovat, intelektu, inteligence, jazykové ekvilibristiky a toho všeho, co bychom asi očekávali od někoho, kdo se uchází o tak zásadní post. To není jenom europoslanec, ona se vážně uchází o post eurokomisařky po Evropě Jourové. To není sranda. To jako ne, že by Jourová byla takový lumen, ale prostě zvládla to aspoň technokraticky, procedurálně za těch pár let, co to dělala, jako asi na profesionální úrovni. To neznamená, že já si té funkce nějak vážím, nebo že bych jim přikládal nějakou důležitost, ale prostě z toho hlediska lidského, to je asi jako já, kdybych teď dal přihlášku do konkurzu na šéfa atomového výzkumáku v Dřeži u Prahy. To je tak podobný. Já bych byl absolutní diletant, naprostý trotl, jako který tam nemá absolutně co dělat, všichni by se mi vysmáli. A tahle paní se svojí suverenitou, s penězma za zády, zřejmě nějakými, to já neumím posoudit, nepochybně teda tou stranickou tlačenkou toho stanu, tak je prostě jako s drzým čelem. U nás se vždycky říkalo, drzé čelo lepší než poplužní dvůr. Dneska už taky nikdo neví, co je to poplužní dvůr, jo? Tak ať to každý prosím najde v encyklopedii, to, na to tady nemáme čas vysvětlovat, ale každý to z toho i hned pochopí, jo. Tak to je přesně na ní sedí. Ano, drzé čelo, lepší než poplužní dvůr. Já tady budu tvrdit, že jsem nejlepší, a pak si teda, tak mi věřte, že jsem nejlepší a volte mě. V tom je katastrofický omyl téhle doby, že volíme jenom ty makety těch lidí. My nevolíme ty lidi, my o nich nic nevíme, vlastně nás ani nezajímají. A tak jsme si o nich vytvořili nějaký marketingový představy. No tak je volíme, teď ono je to vlastně jedno, jestli tam Jourová nebo Nerudová. Stejně je nejedna ani druhá pro nás neudělá nic. Jo, a když dospějete do tohoto stádia, kdy si toto řeknete, no tak to můžeme zavalit. Pak teda opravdu jako nechme to být a pojďme se věnovat zahrádkaření. Je to pravda, protože podívejte se jenom velice krátce na paní Čaputovou, kterou 3 měsíce předtím, než byly prezidentské volby na Slovensku, neznal vůbec nikdo a ti marketéři a spin doktoři z ní udělali potom takovou kandidátku, že ji lidi zvolili. No a potom zakrátko na to, aspoň to mám ze slovenských mailů, co mi píší slovenští naši posluchači, tak toho krutě litovali. Jo, takže ono se dá, hodně dají lidé na to, jak jste říkal, maketu, já tomu říkám snítku rozkvetlého šeříku. Nechaj se s tím oblbnout. No jasně, co se týče paní Čaputový, to je trošinku složitější příběh, protože paní Čaputová jako právnička z Pezinku působila poměrně dlouhou dobu v Open Society Foundu, který v Bratislavě, jeho slovenská pobočka, sídlí kousek od Michalské věže v centru Bratislavy, staré Bratislavy, nad Laurinskou ulicí.
Já, když jsem tam, tak tam vedle mám takový bivák, tak tam bydlím občas a vždycky kolem tohle baráku projdu. Je takový zvláštně zamlklej, jako žádný život tam není. A dějou se tam ty nejdůležitější věci. Mimo jiné tady i volba Čaputové, pochopitelně. A to byl pochopitelně velmi jasný politický čin, který byl vlastně druhým pokusem a úspěšnějším pokusem ve stejném směru. První byl pan Kiska. Kiska nebyl sice přímo zaměstnancem Děrdě Soroše, ale nepochybně byl na blízku těmto kruhům a byl zvolen jako kandidát proti Robertu Ficovi. To je docela, pro pochopení toho slovenského světa je to docela důležitá věc, takže dovolte, abych vás s tím chvíličku držel. Já jsem tam učil na vysoké škole v Bratislavě a ptal jsem se tam těch svých studentů, protože jsme měli hezký vztahy, takže mě nikdo neprásk, že tam s nima rozebírám politiku, jsem říkal lidičky. A to byly zrovna volby, rok po volbách na Kisku. Já jsem říkal, jako, tak koho jste volili? No Kisku, samozřejmě Kisku, přece ne Fica. No a pak jsem šel mezi svý kamarády do různých spisovatelských klubů a podobně, o kterých vím na beton, že Kisku by nikdy nevolili. A z důvodu ideových, protože prostě měli blíže k tomu Ficovi. A já říkám, tak co kluci, tak koho jste volili? No přece Kisku. Já jsem omdlel, když mě probudili a omyli, tak jsem říkal, a pro boha proč? No protože my chceme, aby Fico byl ten výkonný pracovník, že na Slovensku má prezident jenom formální pravomoci a hlavní pravomoci exekutivní má premiér. My chceme Fico za premiéra, ne za prezidenta. Pak jsem to začal pomalu chápat. Jo, je to trošku složitý, jako my tomu tady moc nerozumíme. Oni mají sice taky přímou volbu, ale vlastně mají ty pravomoce trošinku jinak rozložený. I když je pravda, že paní Čaputová nám to před rokem a půl předvedla, jak umí pracovat se svými pravomocemi, když přijala tu ponižující americkou přesně smlouvu tak, o amerických vojskách na slovenském území a přijala ji tu v podstatě bez vědomí nebo respektive v rozporu s vůlí velké části slovenského parlamentu, odmítla o tom nechat tam vůbec diskutovat a tak dále, podepsala to a nazdar hodiny, jo, to je jako udělala ze sebe na tu chvíli Marii Terezii, která vládne pomocí dekretu. Takže jako i to jde, ale to se u nás žádnej prezident nedovolil. Teď si to začíná dovolovat, když dovolíte, jmenoval bych našeho generál prezidenta, jako to ty funkce, že jo, generál major, generál plukovník, armádní generál, tak my máme ještě generál prezidenta. No a generál prezident nám oznámil, že bychom se měli vzdát práva veta, aniž by na základě ústavy kdekoliv našel, co ho k tomu opravňuje, nám takový věci říkat. Pak nám oznámil, že naší vládě, že jí dává úkoly, aniž by oznámil, kde v ústavě pro to našeho oporu. A pak nám oznámil, že musíme přijmout euro. Ano. Aniž by nám oznámil, kde v ústavě pro to našeho oporu. Čili náš pan generál prezident se chová jako generál vojska, které je sice takové kulhající, ale ještě nepříliš oporující. Docela bych se chtěl dožít okamžiku, až mu tohle vojsko začne klást ty základní otázky. A kde, chlapče, na to bereš ty ústavní pravomoce? Zatím mu tuto otázku z mainstreamu nikdo nepoložil. Ne. Jenom tu a tam to vidíte v nějakých alternativních médiích, ale ta nemají jaksi tu rezonanci tak důsledně jaksi širokou. Bohužel, a ještě jsou nálepkována, že jsou ti dezváti. Takže je to všechno takové zakuklené a zacyklené do sebe. Fakt je ten, že prostě naše vláda, včetně prezidenta, se chovají protiústavně. To je skutečnost, to se dá podepsat.
a ať se tím laskavě zabývají právníci. Já už tam byly nějaké podané, ale já se obávám, že oni jsou z grejšaltované soudy. A já to vidím z vlastního příběhu nebo z vlastní zkušenosti. Tak vy máte ten příběh s doktorem Skálou, který nějak probíhal. Takových příběhů já myslím, že budeme mít ještě docela hodně v budoucnosti, protože si myslím, že ta naše justice přitvrzuje. Začíná vystrkovat mnohem větší rohy a začíná nám dávat jasně najevo, že bychom měli více mlčet, než mluvit. Takže dávejte si pozor na sebe. Já to zkusím taky. Dobře. Jenomže než se dostanu k první SMS-e. Víte, já jsem hrozný rebel. Já, když mě někdo do něčeho nutí, tak já se vždycky ještě víc zatvrdím. Když mi někdo dává, mám to od mládí, protože mi táta říká, hele, nevadí, že dostaneš přes držku, hlavně, že se pereš. Jo, a já odmítám se podvolit té moci. Tak uvidíme. No, uvidíme. A největší sranda je, že jsem si totéž, pane Hrantovský, totéž jsem si bez toho odsouzení zažil za minulého režimu, protože jsem taky říkal pravdu a taky se to nelíbilo. Uvidíme, takže totiž ten minulý režim měl jednu velkou výhodu pro sebe. Za ním stál poměrně do dlouhou dobu, do určitého okamžiku poměrně silný Sovětský svaz, který ho futroval ekonomicky, vojensky, posiloval takový ten strach ve společnosti a toto všechno. Ale já si nejsem vůbec jistý, že dneska jsou lidi naplněni strachem z kašpárku někde za oceánem nebo v Bruselu. Myslím si, že tenhle ten psychologický efekt přestává fungovat. Rád bych se nemýlil, tak to řeknu, jo. Uvidíme, jak to dopadne, ale uvidíme. No. Fakt, že to neumím prognozovat. Ten minulý režim, aspoň v mém případě, měl jednu velkou výhodu oproti současnému. A to bylo ústavně zakotvené právo na práci. Takže já, když jsem za hodinu jsem musel opustit práci, takže jsem věděl, že nepůjdu pod most se dvouma dětma, že jo? Takže jsem sice těžko, ale tu práci jsem sehnal a nakonec jsem docela na tom byl ekonomicky dobře. Což se dneska neděje, když vás označejí za dezoláta, dají vám nálepku, přišel byste o práci, budete mít velký problém tu práci sehnat. No, povídejte mi o tom. Přesně tak. Takže první zemská, dobrý večer do studia. Dnes jsme se dočetli na internetu, že Benešovy dekrety jsou zastaralé, měly by se zrušit odsunutým a jejím potomkům se omluvit a napravit tím všem na nich spáchané křivdy. Co vy na to, ptá se Mirek Vaněk. Tak já myslím, že by se měl především teda tím pádem zrušit protokol z Jaltské dohody velmocí, který stanovil, podle jakých pravidel a jak se bude zacházet s německými a maďarskými obyvateli někdejšího slovenského štátu a protektorátu. A podle těchto pravidel se zachoval přesně prezident Beneš. On nevymyslel vůbec nic nového, nevymyslel kolo ani trakář. Prostě zachoval se podle toho, co mu řekli velmoci. A to byly, prosím pěkně, Velká Británie, Spojené státy a Sovětský svaz v různém obsazení na různých těch konferencích. Na to jsou dokumenty, ať si každý přečte ty protokoly z Jalty, potom ještě s postupymi. Tak, ještě s postupymi, ano. V té Jaltě tam je to filozoficky už zakotvený, jako co je potřeba a co se předpokládá. A ta postupem už to jenom dotáhla do nějakého finále. Čili nezlobte se, prosím, starý český vtip říká, když se člověk naštve na Boha, zabije kostelníka. Tak prosím vás, pokud jste naštvaní na velmoci v Jaltě, tak nezabíjejte a nehoňte Beneše, on za to nemůže.
On jenom udělal to, co bylo v tu chvíli nezbytný a absolutně správný, protože ten německý a z části i maďarský žil v té Evropě napáchal strašné škody a jinak se na to prostě nedalo reagovat. Já bych jenom doplnil tři čísla. Celkový počet obětí německé nacistické války 60 milionů. Z toho 6 milionů židů a 26 milionů občanů někdejšího Sovětského svazu. Chce někdo ještě lepší argument? Ano, já jsem to taky četl, ten článek, na který se odkazuje náš posluchač Mirek Maněk, a taky z té jedné diskuzi bylo napsáno, tak ještě přijměte, jako směrem k naší vládě, přijměte ještě zákon o tom, že se vůbec nekonala druhá světová válka. Dneska se vedla nějaká debata, dneska včera na internetu o odstraňování toho té plastiky nebo reliefu Moskva-Praha v metru, ve stanici metra Anděl, příjme Moskovská na Smíchově. A někdo to tam glosoval docela zajímavě, pěkně demagogicky, jo, tak podle mě. Že myslím, že to byl Mitrofanov, nebo někdo takový, to je jedno. Abych mu neublížil, to bych nechtěl. Ale bylo to hodně imbecilní. Jakože, když teda se nesmí měnit tady s poukazem na to, že je to jakýsi odkaz na historickou událost a jaksi exaktně existující, takže bychom měli vyzvat všechny bývalé různé městské úřady a takové tyhle ty landráty, že by jako vystavili zpátky ty svatovácavské orlice a různé pomníky obětí členů Wehrmachtu a SS a podobně, jak bojovali za ten náš protektorát proti ošklivým komunistům z východu a tak. A že by to vlastně bylo správné, to taky přece byla naše součást, naše historie. A mně to přijde tak strašně umouněný a ubohý, uslintaný tohleto srovnávat. Jak může někdo srovnávat 60 milionů obětí? 60 milionů obětí. Proto jsem to číslo říkal, opakuju ho, s něčím takhle směšným. Navíc ještě tady s dovolením pravdivým, prostě protože Rusáci v době 70. let stavěli v Praze stanici Moskevská a Češi stavěli v Moskvě stanici Pražská. Je tam do dneška a stále se jmenuje Pražská. Takže běžte s tím všichni do háje, s těma vašima pseudotématama, protože to jenom tím vyjadřujete, že nevíte, o čem mluvit, nevíte vůbec nic. Já vám to jedno, historie je vám ukradená a nevíte, a vlastně vás to nezajímá. Jo, prostě tak jako tady se teď vyvine nějaký zajímavý pseudotéma, tak se budeme všichni bavit nejprve o tom, jestli budeme nebo nebudeme bourat Koněva, jestli budeme nebo nebudeme přemalovávat Moskevskou. Kdo si vzpomene na to, že už po 90. roce, a já na to vzpomínám velmi rád, často, protože mi to přišlo jako start strašlivě nebezpečného trendu, který dneska sklízíme. Existoval v Praze Švermův most. A kdybyste mě zabili dneska, tak vám neřeknu, jak se jmenuje dneska. Já to nevím. Jo? Já taky ne. Ale to není proto, že bych nechtěl. Prostě nějak to mám zaidentifikovaný, vždycky ho najdu. Ale jak se jmenuje, nevím. No a tam byl, vedle toho mostu byla socha Jana Švermy. Jan Švermy byl novinář, který žil ve 30. letech ve Francii a pak zahynul za slovenské národní povstání. Byl to komunistický novinář. Mimochodem byl to člověk, který byl velmi blízký, teď nemyslím eroticky, myslím to jako intelektuálně a lidsky, s vynikající židovskou spisovatelkou Lenkou Reinerovou, která také žila ve Francii, protože on tam nesměl publikovat, tak mu pomáhala v tom, aby vůbec se uživil. To je taková maličkost, na kterou mě upozornil jeden můj čtenář, to nemám taky všechno ze své hlavy. A ten Švermy prostě zahynul
za naši budoucnost, za to, aby jsme nemuseli mluvit v německy. A my první, co uděláme, jako ty největší trogloditi a debilové, jako jsme tady zvítězili banánovou válku nebo já nevím, knoflíkovou válku s vedlejšíma habřňákama, ješiňákama, habrovákama, nebo jak to má ten Poláček, habrováci, ješiňáci, tak my prostě se pomstíme soše, no tak sundáme sochu. A to byla první, to byl první signál toho, že je něco špatně. Protože proč do háje sundáváme sochu novináře, který navíc ještě za ten svůj boj položil život. Teď je to strašná neúcta. No, a to jako v tomhletom gardu já to vidím celý to leto. Tak já jsem nedávno četl, pane Žantovský, na mainstreamu, myslím, že to bylo na Novinkách, tak jsem četl takovou statistiku nejvíc prodávaných českých knih v zahraničí. A samozřejmě vyhrál to Švejk, ale já jsem se tam dočetl, že na druhém místě byla Fučíkova Oprátka, teda reportáž psaná na Oprátce. A to jsem byl skutečně za prvé překvapený, že tomu tak je, a za druhé, že to vůbec napsali. No já jsem překvapený od konce spíš, že to vůbec ty naši ty trojní přiznali. No. Mimochodem, já jsem tu knížku v době, kdy byla povinná na střední škole nečet ze vzdoru, protože když bylo něco povinný, tak to jsem zásadně nedělal. A když mi bylo, já nevím, řekněme 35, tak jsem ji vzal poprvé do ruky hlouběji a pochopil jsem, že jsem byl úplný blbec, protože to je neskutečně hluboká, moudrá kniha, veliký svědectví velikých osobních činů a hrdinství lidí, a teď nemyslím jenom Fučíka, myslím tím i spousty dalších lidí. To je kniha, to je možná vůbec nejlepší kniha tohoto druhu, jako svědectví o té atmosféře nacistického, řekněme, vězení nebo toho nátlaku a těchto věcí. Myslím si, že by měla skutečně být stále ve všech čítankách, i když všechny děti celkem pochopitelně to budou odmítat, protože je to povinné, ale časem jim možná dojde, že o tom někdy slyšeli a že by bylo dobré se s tím seznámit. A to bude ten pravý okamžik, aby se s tím seznámili, aby věděli, o čem to je. Jinak je to kniha opravdu velice sugestivní, strhující a v podstatě bych ji srovnal jenom možná s jednou knihou, kterou z podobné tematiky, kterou mám taky hrozně rád, a to je Drzování má barikáda, to je rovněž kniha, která se skládá z různých příběhů, z části okopírovaných z faktů. Třeba ten vyšší princip, jak známe z filmu Jiřího Krejčíka, slavný film, skvělý film z té Heidrichiády, tak to se odehrálo na gymnáziu v Příbrami. To je skutečný příběh, je opřený o realitu, a nebo je tam povídka, která vlastně popisuje odchod nebo útěk německých vojáků z Čech do amerického zajetí a tak dále, a tak dále. Každému doporučuji si to přečíst, je to vynikajícně napsaný, na to, že ten Drevo v té době je poměrně malý spisovatel, tak myslím si, že skvěle vystihl tu dobu a tu atmosféru. A poenta na závěr. Víte, kdo platil Dredu celou okupaci? No, to nevím. Komunistu Dredu? Nevím. Nevíte? Ne. Miloš Havel. Aj. Strýc. Ano, vím, kdo to byl Miloš Havel. Ten ano. homosexuální majitel Lucerna filmu, který si tam vydržoval ty Goebbelse a ty a všechny ty Heidrichy a všechny ty nacisty, tak tam zároveň kryl ve svých ateliérech a ve svých kancelářích tyhle ty lidi. Já to vidím na státní vyznamenání. Je to v podstatě, tady to je to, co jste řekl, tak je jasný příklad toho, že svět nikdy není černobílý. Přesně tak, ano. Tak jdeme na další dotaz.
Dobrý večer. Proč nejsou prachy na důchody? Za prvé, my jsme pracovali, dnes se mladým dělat nechce. Peníze se rozkrádají na všechno možné. No, zajímavé je, že na nic nejsou peníze, ale na jejich platy a výlety peníze vždycky jsou. To je můj názor. Hezký večer, píše Silvie z Ústí nad Labem. Asi nejjednodušší odpověď je, běžte se podívat, kolik dává ministerstvo zdravotnictví léků na Ukrajinu, kolik dává ministerstvo obrany frntiček na obranu na Ukrajinu, kolik jde na logistiku, na počítačovou podporu a na kde co dalšího, na nesmyslné debilní samity, které se konají v těchto dnech v Praze, nějakých papášů, které nikdo nepotřebuje, nikdo je nechce, nikdo si jich neváží, ale oni mají veliký pocit důležitosti, no tak to všechno my platíme, že ano. Tak tam jsou ty vaše důchody. Tam běžte si stěžovat. Správně řečeno, byl posledně, když tady u mě byl Tomio Okamura a bude tady zase u mě v pondělí od 20 hodin, tak ten říkal, že náklady do roku 23, za ty dva roky, 22-23, tak byly 100 miliard korun. Sakum prásk, nejenom na zbraně, ale jak se říkal, na zdravotní potřeby, na léky, na všechno možné, přímý peníze, bylo to 100 miliard korun. Ty se museli někde ušetřit, no a tak se okrádali důchodci a lidi. Zvýšilo se daně, všechno a to. Ale jdeme dál. Tam se běžte ptát, kde jsou ty peníze. Další SMSka. Dobrý večer, vážení pánové, opět perfektní host. Rád bych se ho zeptal, jaké má informace o vzdělání paní Nerudové, akademické a reálné. Přijde mi, že je vyloženě hloupá. Děkuji za odpověď a přeji vám oběma i všem našim příznivcům pevné zdraví, píše Vašek z Jižní Moravy. Tak. No to je hezká otázka. Já jsem, přiznám se, nikdy si nedělal kádrikulum, víte, paní Nerudový, něco o ní vím tak jako z toho, z těch veřejných zdrojů. Já si teď tady googlím na druhém počítači a to je, ale to je hezký, hejte. To je novinka na Wikipedii, máte novinka, to odbočím. Máte tam výkřik takhle na lefe, než se dostanete k informacím. Pojďme společně zajistit přístup k informacím o širokých lidskoprávních a humanistických tématech historie a osobnostech. Jo, tak kdybyste nechtěli nějak to, jako se zabývat něčím jiným, tak běžte podporovat lidskoprávní a humanistická témata na Wikipedii. Tento bokem. Danuše Nerudová, rozená Peslarová, narozená 79 v Brně, ekonomka, pedagožka a tak dále. Kandidovala v prezidentských volbách. Studovala na provozní ekonomické fakultě Mendelovy univerzity, dostala titul PhD, disertaci, celková harmonizace, koordinace, konkurence. Bože, už jenom ty slova, když se sejdou takhle na jednom řádku, tak už to člověka hned láká si to přečíst. To je trošku jako předvolání, podání, vysvětlení, činění. Znáte to, jo? Ano, ano, znám to. Tahleta paní potom teda se vdala za nějakého bohatého právníka, dobrá, to je věc. Konec konců místo předsedů úřadu pro ochrany hospodářské soutěže, no to není úplně bez zajímavosti. Má bydliště trvalé v Kuřimi, to je takový to místo, jak tam decimovali ty dětičky. Ano, ano, ano. Karlová, nebo Škarlová. Kauzu, přesně tak. No a tahleta paní, co se tady, kampaň, to mě zajímá, co se o ní dovíme profesně. No, poměrně dosti málo. My se tady dozvíme, že byla rektorkou Mendelovy univerzity pouze dva a něco roku, nebo tři a něco roku.
protože tam byl ten problém s tím prodejem diplomu do Rakouska. Ano, ano. Ale k její nějaké vědecké a akademické činnosti se toho moc nedovíme. Což je docela zvláštní. Jo? Je teda pravda, že dostala profesorku. Ono se to tady nějak nevypichuje jako zásadně, ale píše se tady jakoby bokem. Já cituju, ke konci říjnu 23 rezignovala na pozvedoucí ústav účetnictví, blablabla. Důvodem byl nesouhlas se směřováním fakulty a kandidatura do Evropského parlamentu za hnutí STAN. Ve funkci vedoucí by přesto skončila, protože hodno 24 je ústav součen s něčím jiným. Na univerzitě zůstala v pozici profesorky. Za co dostala profesorku? Se tady nějak marně dočítám, nebo spíš nedočítám. Takže to je možná pro investigativní novinář, který já moc nejsem, ale protože vím, že pan premiér dostal profesora v nějakých 34 letech nebo tak nějak, tak v našich zemích je možné ledacos. Já si vzpomínám, jak Václav Havel dal Janu Sokolovi, známému toho, už dnes bohužel nežijícímu, známému to disidentovi dal profesuru, ačkoliv ten člověk neměl ani magistra dostudovanýho. V 60. letech ho vyrazili pro neschopnost údajně z matematicko-fyzikální fakulty. To nebylo ani kvůli politice, ale prostě pro neschopnost vykonávat ty povinnosti. Tak potom po 68. později to prodal jako politický akt, pak dostal teda profesora, aniž by měl magistra. Tohle tu praxi tady začal Havel a ona potom šáhla potom jaksi ta praxe i do dalších prezidentur nebo období, takže tady se prostě nějaké tituly nějak rozdávají. Já jsem, to byl pro mě i jako jeden možná z hlavních důvodů, proč jsem ty svoje akademické tituly šel dělat do zahraničí a ne u nás, protože jsem nechtěl být podezřený, že jsem tady spjatý s nějakým zdejším prostředím a že prostě jako to mám koupený od nich. Jako to se mi opravdu přičilo. Tak jsem prostě šel do zahraničí a tam jsem se odpracoval, odchodil docela pracně a těžko a dlouhodobě. Ale mám pocit, že je to poctivý. Jo. Já nevím, jestli Nerudová, když se ráno podívá do zrcadla, tak má stejně hezký pocit. Nevím, do duše ji nevidím. Fakt je ten, jak říkal pan SMSK, že působí veřejně, jak se ve svých výstupech, že je dosti hloupá. Já bych si to asi takhle úplně nedovolil tvrdit, ale v podstatě jenom proto, že bych se bál, že by mě zažalovala. A vy mi rozumíte, co jsem říkal. Tak ona o sobě sama prohlásila, že je mladá a krásná. To stojí za všechno. 79. Pravda je mladší o něco než já, zase ne zase tak o moc, ale no krásná, no to je vždycky věc vkusu, ale víte, když se někomu může líbit Dana Drábová. A určitě se někomu líbí, jo? Ano, z různých uchylky, že existují mezi lidmi. Pane Žantovský, jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Vaše debata o českém jazyce mi připomněla píseň od Činasky s názvem Vedoucí, kde se zpívá Já jsem vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming. Dle mne skvělá parodie na namyšlené lidi, kteří používají anglická slova, aby byli zajímaví. Jinak děkuji za pořad a přeji krásný večer, píše Eva z Moravy. Mně tohle to taky vadí. Potvrzuju, je to samozřejmě parodie, já znám Michala Novotnýho, alias Malátnýho, 35 let, to byl spolužák mý paní na divadelní fakultě, on vystudoval herectví a byl to vždycky šikovný kluk. Já jeho muziku neposlouchám, protože mě to není můj žánr, mě nezajímá, ale vím, že není pitomej a tohle to samozřejmě je parodie a myslím, že je na místě. Ano, ano, protože mě taky fascinuje. Víte, já jsem zažil
jednoho starostu jednoho celočeského města, protože já jsem hodně dlouhá léta dělal novinařinu pro noviny v celočeského kraje a ten starosta nebyl moc chytrý. On tam byl zvolený jenom proto, že ho tam potřebovali mít z politických důvodů a on mluvil, aby by vypadal, že je vzdělanec, tak používal hodně často cizí slova, dokonce do toho pletl latinská slova a byl směšný. Naprosto směšný byl, když například si spletl, tenkrát si spletl ducha s Bohem v latině, jo? Takže tam vyvolal smích u lidí, kteří latinu ovládali a už je, já jsem teda měl ještě na Gimpul nepovinnou latinu, ale už jsem ji skoro zapomněl, protože jsem ji nepoužíval 60 nebo 70, no 60 let. Takže tohle to jsou směšní lidé. Tak jdeme dál. Promiňte, jenom jedna historka, abychom to proložili. Jednou mi říkal Miloš Zeman, když jsem tak jako vyprávěl o těch mejdanech, co jsme o těch posazeních, co jsme spolu dělali, tak mi vyprávěl krásnou historku ze své vojny. Jo, historky z vojny, to je vždycky vděčná věc. A on říkal, že byl prostě na nějakém buzerplacu, tam nějaký soudruh nad poručík, nebo co já vím, a tam buzeroval nějakého neposlušného vojáka a říkal mi, soudruhu, to nesmíte takhle dělat. To se vám vrátí jako ten buzerant. Tak to je přesně ono. A teď jste mě, pane Žantovský, připomenul to fopa Bergoglia, jinak lži papeže Františka, který to použil totéž v souvislosti s tím, že jich je v katolické církvi příliš. Hejte, ještě bych teda, když už jsme u těch historiek a u toho Miloše, Miloš mi jednou říkal, že byla strašná, on měl trošku jedovatý smysl pro humor, co si budeme povídat. Ano, myslím, že to já má. Si s ním docela vídám, takže jako asi jo. A jednou to byl předsedou vlády a bydlel v té Kramářevce a přijel tam za ním kardinál Vlk jako primas České církve. Jako na nějakou oficiální něco, jo. A Miloš jako úvodní větu panu kardinálovi říkal, no to jsem rád, pane kardinále, že jste mě konečně také navštívil. Víte, jak já mám rád menšiny. Já jsem se někde dočetl, že je vás dokonce méně než homosexuálů. A těch jsou 4%. A to teď si představte, jak asi ten Vlk na to reagoval, jako hlava katolický církve, jo? Nebo jak vypadal, nebo jakou barvu nabral do ksichtu. No to musela být úžasná věc. Toto Miloš teda proved ještě jednu takovou, jako myslím, mezinárodně dramatickou věc, docela silnou, který jsem byl. My jsme měli takovou, když byl prezidentem, takovou zvyklost, jednou za čas, já nevím, co za 3 měsíce, 4 nebo tak, se u něj zastavím a budem kecat o něčem úplně jiném než o politice. O knížkách, prostě o věcech, které nás zaujaly, protože už v té politiky měl taky plný kecky. Tak jsem k němu přišel včas a tam přišel ten jeho pucvek a říkal, hej Miloši, je to na 15 minut, máš tam další návštěvu. A on říká, ano, já si dám tady skleničku a cigaretku tady s mým přítelem a až skončíme, tak půjde další návštěva. Znači, ten pucvek tam přiletěl ještě asi 4x, celý to trvalo skoro hodinu. Než jsem teda říkal, hej, Miloši, máš tam povinnosti, tak je dobrý, jdu, tak se zase uvidíme. No a teď jsem vyrazil ven z toho předpokoje. A teď tam stála taková malá bytost asijského vzezření. A za ní asi 10 takových hodně zlejch, hodně ošklivě vypadajících bodyguardů. A pozor, to byla tehdejší prezidentka Myanmaru a nositelka Nobelovy ceny Suu Kyi. Která už dneska sedí zase ve vězení, ale to je vedlejší. Tehdy byla prezidentkou.
A on ji tam nechal prostě naschvál. On prostě se s ním nechtěl sejít, jako nebylo to hezký, musím to říct, ale prostě nechal ji tam stát skoro hodinu, jenom protože se prostě se starým parťákem chtěl pokecat o knížkách, které četli v minulém čtvrtletí a vypít spolu dvě skleničky vína. Jako já jsem byl strašně rád, že mám na sobě oblek a na tom obleku mám připíchnutý ten státní metal, protože jinak by mě snad její bodyguardi opravdu zavraždili. To bylo tak něco strašného v tu chvíli. No, tak to nic, to jenom drbě. Jenom, když už teda na závěr, tak já tady mám osobní příběh nebo osobní zážitek s kardinálem Vlkem. Mimochodem, žena je vyfocená s kardinálem Vlkem, protože je věřící, ale kardinál Vlk nebyl její šálek kávy, nicméně se mi donutil, aby se s ním vyfotila, takže tu fotku tady mám. My jsme byli na svěcení zvonů v Nehvizdech, protože tam ty zvony za války rozstavili na děla Němci a tam se lidi z toho městy se složili na koupení nového zvonu, protože v tém kostelíku ten zvon nebyl od té doby. No a pak tam byl jeden zvonař, jim ho ulil ten zvon zadarmo jako dar té obci. Takže se ten zvon pověsil a pozvali a přijel kardinál Vlk ho posvětit. A samozřejmě potom pro ty zvané lidi byl na té radnici v tom sále, tam byl raut. Bylo tam teda opravdu jedna lahůdka vedle druhý. A protože se to svěcení nějak protahovalo, tak ten kardinál tam šel a říkal už, já se na to docela těším, je to pro oko lahodící a chtěl si tam sednout a vzít si nějaký kus toho jídla a byl tam místní kněz a ten mu říká, pane kardinále, nejdřív musíte pánu Bohu poděkovat, ne? On si sedl, vzal si ten chlebíček a říká, myslíte toho nahoře? S tím si to vyřídím pozdějiš. To jsem zažil na vlastní kůži. To je hezký, ano. Atypický. A jinak tu fotku máme doposavat tady, protože jsem ji nechal zvětšit a když měla ještě žena salon, tak tam takovýhle fotky s těmi známými lidmi, kterými jsem se dostal do styku jako novinář, tak jsem si je tam s nima fotil. Takže kdyby někdo mi nechtěl věřit, ta fotka tady je. Tak, to je základ. Já tu fotku s tou sutí nemám, bohužel, ale myslím, že i kdyby se někdo pokusil jí vyrobit, takže by byl synem smrti v tu chvíli. Tak jo, pane Žantovský, já jsem rád, že jsme v tuto nelehkou dobu zakončili trošičku uvolněněji, veseleji, protože já si myslím, že s tím humorem a s tím zasmáním se přece jenom žije trošičku líp. V každém případě, protože ten život je pro každého velmi těžký a je jenom na nás, abychom si ho zlehčili, zjednodušili. Nikdo nám v tom nepomůže, takže pojďme do toho a to jediné nás může posílit. Pojďme do toho a mějte se krásně. Vy taky, hodně zdravíčka a ať se vám daří v práci i v životě. Děkuju moc. A dobrou noc. Děkuji našim posluchačkám a posluchačům a těším se na slyšenou. Já taky. A zítra je pátek, vážení posluchači, a tady ze studia Beta budeme mít společné vysílání ze studiem Berlín a budeme se zabývat velmi důležitou záležitostí čistě politickou a to je ta aféra s AFD a budeme to zkrátka rozebírat ze všech možných stran, co to všechno znamená, proč to je a tak dále. Takže já si myslím, že to bude velmi zajímavé, velmi poučné a to bude zítra od 19 hodin. Ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc. A na záběr vám připustíme ještě jednou Karla Kryla Znamení doby. Dobrou noc.